guys, this video is gonna be mostly in Czech language because I'm gonna be reading one of the stories from the edition to like the literally, oh my god, literary edition to the Respect magazine that I was flipping through before, and it will be in Czech. Takže dobrý večer, dámy a pánové. A dneska budeme číst nějakou z... Ježiš, musím vygooglovat to slovo, jak se to nazývá. Jako short story. Literární přílohy k časopisu Respekt. Co jsme četli předtím. A začněme asi tím, že přečtěme ty názvy a uvidíme, co mě zaujme podle názvu. Je tu Jachim Topol v Olšinách. Klara Vlasáková, Těla starých žen. To je samozřejmě autor a název toho rozkazu. Marek Torčík, Rozložit pamět. Zuzana Kultánová, Mlýnek. Bianka Bellová, Ostrov. Václav Dvořák, Píseční a probuzení krále. Písečnici, pardon, a probuzení krále. Jiří Březina, Otočit se a jít pryč. Františka Jirousova, klan Mušika Překidů. Tereza Semotanova, Dítě ržve. Martin Kanaloš, Stalo to za to. Tak, co by mě z toho zajímalo? Jak mě si líbil ten název, kde to bylo? Otočit se a jít pryč. Tak, třeba začněme tím. A klidně mi napište do komentářů, kdybyste chtěli slyšet nějaký z... kdybyste chtěli, abych přečet něco z toho dalšího, co jsem tady uvěd. A pojďme na stránku 46. A pojďme si přečíst. Otočit se a jít pryč od Jiří Březiny. Rovnou vám ukážu takovouto ilustrace k tomu, která se nazývá Rozestavěný dům. Budilo slunce. Byla to výjimka. Většinou se o probuzení staral Honzík, který hupsnul do postele a začal nám skákat po hlavě. Netrvalo to ale dlouho a už jsem slyšel placení dětských nožiček o podlahu. Sobota jako každá jiná. Žena šla dělat snídaní, zatímco já jsem si s Honzíkem ještě chvíli hrál na schovávanou v peřinách. Schovat, křičel na mě. Přehodil jsem přes něj deku a začal ho hledat. Kam zmizel ten můj kluk? Ptal jsem se. Tady, tady, ozvalo se spoza peřiny. Nikdy to nevydržel. O víkendech jsem se snažil mít kluka na starosti. Užít si ho a manželce dopřát alespoň pár chvíli o samotě. Snažil se připravit na doktorat, ale s Honzíkem to bylo skoro nemožné. K snídaní jsme měli vajíčka na tvrdo
topinky a celou konvici překapávané kávy. Honzik dostal lípanek, měl zrovna období, kdy nejedl skoro nic jiného. Zatímco jsem se jednou rukou snažil krmit syna a druhou sebe, žena listovala v nějaký monografii a nepřítomně si jeho zuby cvakala kávovou lžičkou. Bylo na čase vyklidit prostor. Hřiště, koupat, písek, navrhoval Honzik. Přebalil jsem ho, oblekl mu zaržavé zelené šortky a tričko s opičakem, kterého inspiroval ke krátké etidě na téma Gorilý samec versus náš botník. Nasilím jsem mu obul sandálky a na hlavu jsem mu dal modrý klobouček, o kterém jsem s jistotou věděl, že nevydrží ani cestu ke vchodovým dveřím a bude celodenním zdrojem napětí mezi otcem a synem. Voní krémem proti slunci. Sedí mi na klině, já v jedné ruce svírám jeho bosou nohu, vejde se mi do dlaně. V druhé ruce držím botu a pokusím si ji nasadit tak, aby ani jeden z těch drobounkých prstů nezůstal venku. V nose mě šimrají jeho jemné vlásky. Na chvíli zavírám oči a užívám si blízkost, kterou on má za samozřejmě. Venku už se stačilo udělat horko. Červenec se chýlil ke konci a nebe bylo vysoké a průzračné. Město stálo ze všech koutů. Jen těch několik sklepních oken v úrovni chodníku nám pod nohy vysílalo pozdrav z chladnějších dob. Honzik neustále zapomínal na cíl naší výpravy. Každý krok přinášel tolik věmu, že nedokázal odolat. Dotknout se opryskané zdí, pozorovat mrávence probíhající po rozpáleném asfaltu, snažit se nakoupnout psí hovinko, pokus o ukoržištění cigaretového nedopálku. Možná to byl špatný nápad takhle pozdě natačit video v češtině. Vždycky mi trošku dochází cizí jazyky, když je pozdě večer. Ale odvaha. Jdeme na to. Po chvíli se adaptují na jeho tempo. Na to pomalé vnímání světa. Nasávám ranní vzduch, vonici vzdálené po prachu a borovicích, které rostou na druhé straně našeho bloku. Nechávám se táhat sem a tam a tou ručkou, pevně obepínající můj ukazovák. Trpělivě vysvětluji, co se do ruky vzít může a co ne. Oprašuji kolena po pádu, domlouvám těm obrovským a dychtivým modrým očím, že vběhnout do silnice je ten nejhorší nápad. Město prožívá letní spánek. Jindy poměrně rušné ulice jsou skoro prázdné. Potkáváme jen pár kolem jdoucích. Honzik je kontaktní dítě. Má rád všechny lidi, zvířata a stromy. Rozdává usměvy, bere cizí ženské za ruce a chlapu se chytá za nohavice. Neštítí se pavouku ani hadu. Nebojí se včel. Nevadí mu dešť ani vědro. Vlítne do studeného rybníku, běhá bosky po štěrku a nic z toho ho nedonutí vymazat šťastný výraz z tváře. Svět je pro něj přátelské místo, které si zaslouží proskoumat, osahat a ochutnat. Líne dopoledne se s námi vleče až na konec ulice. Až tam dojdeme, najdeme za rohem malý parčík a v něm hřiště obepnuté prstencem laviček. Pískoviště s klouzačkou, dvě prolizačky, houpačka ve stěně lity. Blížíme se k poslednímu domu a v tu chvíli ke mně dolehne věm, který mě má varovat. Často se snažím vzpomínat si, co to bylo. Předtuha? Intuice? Nevím. Třeba jsem spoza rohu jenom něco podvědomě zaslechl. Honzik už ale poznal, že hřiště je blízko. Uvolnil spocený stisk mého prstu a rozběhl se tam. Tenoučka lítka se míhající na popraskaném asfaltu. Neviděl jsem, co se děje. Branila mi v tom hradba zad.
hlouček lidí, kteří na něco zírali. Honzík se zastavil a otočil se na mě. Hledal mou ochranu. Vzal jsem ho do naruče. Měl jsem se otočit a jít pryč. Chtěl jsem to udělat, jenže to nešlo. Bariéra z přihlížejících nedokázala odstínit tě zvuky. Bylo jich tolik, že jsem se v nich nedokázal vyznat. Znělo to jako rvačka. Zoufalý ženský nářek, srdcervný dětský plač, to vše přerušované agresivním mužským hlasem. Nějaký hrubián terorizuje svou rodinu a lidi stojí a koukají. Zavolal aspoň někdo policajty? Když jsem se stal tatou, říkal jsem si, že se musím stát lepším člověkem. Být synovi za vzor, chovat se správně v situacích, které to vyžadují. Popošel jsem blíž a přes ramena jednoho z čumilů jsem nakoukul na hřiště. Bylo to úplně jinak. U lavičky klečela žena. Měla na sebe letní šaty, slušel ji i přesto, že měla trochu nadvahu. Kolena zaboržena v kamínkovém čtěrku, obličej rudý a vlhký plačem, černé vlasy přilepené k tvaři. Zachraňte moje dítě, křičela. Pomožte mu někdo. Pomozte mu někdo. Prosím, pomozte mu. Nepouštěla oči ze scény, kterou jakoby zinscenoval driačnický divadelní režisér nebo zvracený sportovní pořadatel. Uprostřed pískoviště se odehrával zápas. Bílý pitbull držel v tlamě ruku malého chlapička. Dítě naříkalo, pes škubal tou drobnou paži a už z dálky bylo vidět, že kosti před lokty to nevydržely. Klečící žena byla zjevně matkou napadeného dítěte. Na hrané pískoviště na opačné straně pomyslného ringu stál majitel pitbulla. Namakaný chlap v tílku, ze kterého lezly chlupy. Tetovaní, vyholená lepka, zlaté řetězy a svaly. Dizle, k noge, dizle, fuj, dizle, řval jako pominutý. Rozhledl jsem se po přítomných. Dvě matky s malými dětmi v naručích, snad sestry, byly si dost podobné. Jedna z nich pevně svírala madlo kočárku, se kterým poržat choupala, snad v obavě, aby se miminko spíci v korbičce nevzbudilo. Starší pan v šustakové bunde asi si vyšel na zdravotní procházku. Tlustá holčička s koloběžkou. Tři vyrostci v plažových pantoflích, jeden z nich měl na sobě jen plavky, zřejmě šli na městské kupaliště. Jeden ošuntělý chlapík v oranžové vestě a s koťatem v ruce. Snad metarš, který nechal pojízdnu popelnici někde opadal a šel se podívat, co se tady děje. Všichni na tu hruzu dírají jako na nějaký fascinující představení. Stojí jako přikovaný, ani si nehnou. Matka plače, majitel psa řve, z úst mu lítají sliny. Proč tam tak stojí a nevezme toho psa za obojek? Proč ho něčím nepraští, říkám si. Nemůžu se na to jen tak dívat. Musím něco udělat. Pro toho nešťastného kluka. Pro Honzíka, aby věděl, že chlap musí pomáhat. Honzo, poslouchej mě. Stůj tady a nikam nechoď. Rozumíš? Já jdu pomoct chlapičkovi. Počkej tady. Honzík na mě třeští oči. Bojí se. Rychle ho pohladím po hlavě a usměji se na ní. Stáhne ke mně ruce. Zavrtím hlavou. Počkej tady, říkám, a běžím na pískoviště. Pes se prackami zarývá do země a vystřeluje jimi písečný gejzery. Těmně vrčí. Chlapeček už nebrečí, jen tahle vyje, jako by se i on stával zvířitem. Diesel občas trhne hlavu a dítě s sebou cukne, jako hádravá panenka. Bolest z rany tryská, jako kdyby to byl nějaký druh záření. Přímo fyzicky ji cítím. Pes po mně zakouli očima. Ví o mně. Svou koržišť ale nepustí. Za zady mi řve ten svalnatý borec. Otočím se na ní, čekám, že mě přijde pomoct. Ale když se setká s mým pohledem, zmlkne a unaveně se sedám na lavičku. Ne, s tímhle počítat nemůžu. Ruka dítěte je roztržená. Teprve teď si všímám, že písek pod ní je slepený krví.
Смес кръвя и писко е налепена на дизлови и на дигати. Дело се ми зле. Цитим, як не в ногах оползти сила. Мусим нецо уделат. Нет. Як на такого пса. Снажим се вспоминут, си, если сам не слышал нецо, не, если сам не слышал, небо начетал неяки рады. Як пшинутит пса уволнить стиск. Вибави се ми неясна вспоминка, як ми някдо виправи, же на такого пса не плати ані то, гдиш се му пали чених запалавачем. Є в трансу, не пусти. Такой пес се муси знешкоднит. Але як? Гдибих мел нуж, тен свалевец би го могол мить у себе. Крикну на ній. Свіра главу в дланіх, а верті главу. Сакра, це уділам. Пак не то нападне. Скочим на дізла зазаду. Цела увагу. Правачкою го обойму під крком, левачкою тлачим на крк згора. Прості му дам кроватку, завжиму продушниці, а узавжиму привод кислику. За хвилі би мав омодлит. Покут дзвів не омодлим я. Пес врчи так глубоце, а гласите, же мне опоушті одвага. Зачинам літават, до чого сам се пустил. А чим віц се боїм, тим сильнее тискну. Правил тваржи се дотикам широке дизлове глави. Сирст ма гладку, але смрді. Пахне псім пахом, крві, слинами. Фуні, як бик, сіпе. Држим, а тискну. Об'ємам під була, як ніякий блазнівий псій міланець. На клоучка не видим. Власнього ані не слышим. Уж то асі вздал. Омедлял болесті. Небо пули ані недостатку крве. Бух ві, коли куш се її всакло до піску. Дизел се вспіна, танцює поде мною. Запірам се ногу о сешлу джевину по страниці пісковище. Погляд се ми застави на пластиковим бакжику. Вітязне труні на мале пісечне дуне, а лескне се в ранім слунці. Вияв яко з реклами. Таки маме дома такові, єно в їнам барвним проведенні. Главу ми пролетні увага, же є власне добре, же се тагле удалась землела. Гдиби ту не був дізл, Гонзик би се теть з тим другим хлапичком їсте рвал о туле грачку. «Моє!» – кричав би. Дізлові до хазі штява. Конічне се му подла мої ноги. Я го але не пустим. Руце мій горжі болесті, але не поволуй. Зазади слишим, же се хлапцова мамінка одважила приїть ближ. «Ондро, Ондрашку!» – налега Аквілі. Дітє не відповідає. Часу се виселенням, а страхом, аби то дітє прижило. Дізлова фуніні слабне. Пес се длоузе а стяжка надихне, потом задержи дех, а наконец рихле видихне. Інтервали мізі надихи се продлужує. А пак настане тихо. Дизел лежи погребений під мим телем. Не диха. Помалу звідам главу, а снажим се з'їстити, що се діє. Ондрашек лежи ведле пса обличчям в піску. Його тілечки є уполне біле. Рихле се звідам, а дівам се на пажі в дизлове тламі. Před локti je prakticky na dva kusy. Vidím, že psovi čelisti se vzájemně dotykají. Mezi nimi nemohlo z kůže, tkaní a kosti zbyt nic. Aniž bych přestal sledovat psa, měním polohu. Klekám si jedním kolenem do písku, druhým držím dízlovou hlavu u země. Musím rozevřít tu zakrvavenou a oslintanou tlamu. Pačím vší sílu. Pitbullovi čelisti se překvapivě otevřou bez sebe menšího odporu. Uvnitř se nachází rudá kaše. Podívám se na Ondrovu mamu a na mě ale nevnímá. Vrhá se k dítěti, bere ho do naruče. Car ruky se houpe sem a tam jako mokrý hadr. Otačím se na svalovce. Co udělá on? Levička je prázdná. Utěkl. Čurak jeden. Ten si půjde sednout, ulevím si v duchu. Dizel nehybně leží na pískavišti. Asi jsem ho zabil. Uškrtil jsem ho holýma rukama. Je to zvláštní pocit. Třesu se, musím se posadit, ale zároveň cítím obrovskou sílu. Přemohl jsem tenhle stroj na zabíjení. Zvítězil jsem nad predatorem. V tu chvíli mě napadá, co to mi asi řekne Honzik. Pochopí, co tady právě viděl?
nebo se to na jeho nevinnosti nepodepíše o nic hlouběji než rozbité koleno nebo nenaplněná touha po traktoru z vylohy hračkářství. Bude někdy vypravit, jak je jeho tata hrdina. Zvedám se na nohy, zbytečnými pohyby si oprašuji nohavice a jdu zpátky. Slunce mi palí do tyla. Cítím, jak pachnu potem, ale vůbec mi to nevadí. Překračuji po stranici pískoviště a pohledem hledám Honzika. Přitom pozoruji lidi, které stali v davu a neudělali nic. Kluci z plovárny zahanbené oči, klopí oči, staržek uznale pokývne hlavou, tlustá holka by se možná usmála, ale to by nesměla být úplně otřesená. Maminky se probrali, jedna z nich se zmateně snaží pomoci zraněnému dítěti. Metarš se taky vzpamatoval a volá mobilem pomoc. Zachránka přijede včas, Ondrovi zachrání život, o ruku ale přijde. Celý život se bude bát psů. Dízlův majitel bude zatčen a dostane podmínku. Ondrovi bude muset zaplatit léčebné, vylohy a bolestné. Platit ale nebude, nakonec skončí vyvězení. Všichni přítomní si budou navždy pamatovat veškeré detaily zápasu s pitbullem. Barvitě je popíšu do policejných protokolů, ale někdo z nich si nevzpomíne na toho drobného světlovlasého kloučka, který přišel se mnou. Sledovali přece boj jeho tatínka se psem, nedívali se kolem sebe. Nevšimli si ani, že jsem ho tam nechal stát, vykuleno, bezbranno, natož, aby si vzpomněli, kdy a jak zmizel. Měl jsem se otočit a jít pryč. Docela silný, ale nejsem si jistý, jestli je to úplně nejlepší ASMR materiál. Takový pořadný thriller. Dám asi do popisu nějaký trigger warning, že není to ASMR pro slabé ducha. Dobrý. A na závěr ještě přečtu tady kousíček o autorovi. Jiří Březina, je mu 41. Narodil se v Českých Budějovicích, vystudoval pedagogickou fakultu Univerzity Karlovy, pracuje jako copywriter webových stránek. Literárně debutoval v roce 2013, kde mu vyšel detektivní román Na kopci. Kniha získala cenu Jiřího Marka za nejlepší českou detektivku. Tento úspěch Březina zopakoval v roce 2019, kdy cenu získal za román Vzplanutí. Jeho hrdinou je policista Tomáš Wolf, kterému autor věnoval i knihy Promlčení, Polednice a Letošní mízení. A to by možná na dnešek stačilo. That will be it for today, guys. Thanks everybody for watching.